Tady! A do vody! Ano, go, go, go! Do vody! Počkej, počkej! Teď ty nejsi ve vodě. Já jsem se minul, počkej! Dobrý. Ještě tebe. Kupina přední! Čo to viděli, že já mám gumu na gaji? Na tom, tak. Jsem dal ty gatě? Ne, to nechal. Můžem. Kolik zítra teda? Tak budeš taky na nádraží, ne? Tak se pro tebe stavím. Honem. Se pro tebe stavím, jak půjdem do finále. Jo, kolik minut toho valu? No to už já nevím, ale to je díky, že... Kolik je? Nevím, kolik je autěr. Co, čtyři na sedm, jeden, ne? A to stačí. Zašroubovaný koš? Ale já to nesmím mít zašroubovaný koš! Dělej do piče, nebudu tu stát jak šašek ze stavící, vole. Drž tu stavicu pořádně. Piče, 3, 2, 1, teď! Mám strach? Pojď do té vody! Hezky! Hezky! Ale nemá to, já dám dál. A máš tady šruble dokonce, kochu. No, ale tak já ho nebudu nahoru. Hrát do banky na Bystřice, vole. Defilá bus, pojďka! Je, defilá! Nebudu tě pouštět. Počkej, Mario. Pojď. Čo? Mám to pravdu, mám malo pojď. Počkej, já to vyjde. Neuní, běž tam. Nejdu, tu kam je. Dostáte to. Pojď! Uhuu! Pojď! Kropil, vidě! Kolika! Jde, a kdo tam? Pičo! Nechudí, mám někam vypadat! No, mě, aaa! Mě to chrpná záda! Špatně! No, pojď! No, kdo tam? Ne, ty kam s tím milion, mě to ne... Dobre! Pozdory! Taká trefa! A poslední voda! Drví to! A pojď ven, pojď! Na hovno! Abych hledal tu přední. Teď, vodo! Tam už jít není. Pojď! Drví to do prdele! Kde jsi? Už jdu! Pojď! Jo, když jsi měl mluvit čas. Já to z vás poseru, jo, já budu samý. Běžte tam někdo. Já to vypustí trochu jít za. A žabu. Budeš? Okay, to točí. Neber mi moje pití do piči, ne. Hej. Budu to klasa, dej mi to tam. Točíš to? Točí to. Skoč tam. Jak vole, já se bojím, jako já jenom tak. Hej, vole! Pojď! Hej, ti lidi si vůbec nevěstí, ti lidi si vůbec... Ticho! Pojď tam, to je zábava! Jo, ještě blusat, hej, ticho! Ti lidi si vůbec nemyslí, že jsi magor. Já nejsem magor. Já píťa! Dělej, ještě! Pojď! Hej, ty to tu rozpáníš! Ale ne moc! Ne! Ještě! Hej, nedo... Nech, co děláte už, vole? Můžem tam? Tože ale vlastně nejde nic dopušťat. Ty ale, už mi to je sranda, to ti doporučuju. Nech! Já se čám, jo. Já jsem... Já nemám slov.
Ne, já jsem... Celý tam musíš se ponořit. Jo, já musíš tam umět celý, jak vyprat. Já bych 250 jsem jel a tak jsem si dopadl. Aj vyprat. Pořádně pod pážu, ať nesmrdíš. Já blůž! Oj! Co spíl? Vyskyčka přehraná! Fuj! Však mě bude zima, ne? Co spíl? A je špinavá voda, jak se hradě? Co spíl mi řekni, Adam, teď? Prdel jsem si narazil. A teď dupím. Já nám suším, jo?